Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Game Dev Tycoon. Jsem trošku rozlobený, teď nevím, jestli na Game Dev Tycoon nebo na můj nahrávací program, protože poslední díl, který jste viděli, tak měl nějaký problémy na konci, jednak to bylo o několik minut kratší a když jsem to editoval, tak těch posledních pár minut proběhlo v několika sekundách prostě strašně zrychleně a nebyl tam nahraný žádný zvuk. To je jedna věc. Druhá věc, měl jsem nahraný ještě potom další díl a ten místo nějakých 23-24 minut měl jenom minut 13 a byl tady stejný problém, prostě proběhlo to strašně rychle. Jo, jak kdybych to zrychlil. No, něco se tam porouchalo, nějaký šotek vyřádí v nahrávání tady a zajímavý, že to ovlivňuje jenom Game Dev Tycoon. Takže už s ohledem na tohle a s ohledem na to, že tak nějak mi dochází inspirace v hraní Game Dev Tycoon a tak nějak i chuť v hraní Game Dev Tycoon, tak myslím, že to v dnešním díle tak trochu zakončíme. Ono zakončení už to bylo to minulým, ale jak si se nepovedlo. Takže tohle bude zřejmě poslední díl a pochtěj po mně prachy hnedka, což je Jirka Pehis, jo, takže máme velkou spotřebu elektrické energie, chce instalovat solární panely, že by dali 50% ceny, což mě bude stát jenom 200 tisíc, jestli to chci nainstalovat. Vzhledem k tomu, že mám jenom 1 400 000, čímž jste zjistili, že mé poslední video, které jste teda neviděli, nebylo asi extra úspěšné. Desítkový hry jsem neudělal. I když mám pocit, že tam byla 1 9 8 8 9 nebo něco takového. Ale nebo to bylo v tom předchozím, co jste viděli? Já už nevím. Nebudu, nemám... Jasně, no, mě to taky mrzí. No, dobrý, bude to z trhu. Co teď? Mám 1 400 000. Mám spousta výzkumných bodů, takže můžu něco vyzkoumat. Můžu vyzkoumat něco jenom za body? Můžu, topiky. Jinak všechno stojí prachy, co? Co tady je? Rich Baxter's soundtrack, advanced cutscenes, video... Jsem si říkal, že ještě uděláme naposledy nějaký engine a v tom vytvoříme hru, ale na to nebudu mít prachy. Takže vytvoříme nějaký topic. Tady vytvoříme taky topic. City Builder. Life. Uděláme Sims. Life Simulator. Ok. Uděláme Sims. Podíváme se... Já jsem nevygeneral... Jo, tak tady si můžete podívat, co jsem udělal za hry. Počítání mrtvých 3. Starfighters jsem dělal. A to bylo všechno. A u nich jsem neudělal... Game Report. No, tak 9889 nebylo. To se asi spletu s něčím jiným. Starfighters byl docela slušný propadák. Měla to být sci-fi akce na PCčko. Nic moc. A pak jsem dělal pokračování počítání mrtvých a to jako vydělalo, ale stálo to vydělalo to snad jenom kvůli hypu, že jsem to nějak vyhypoval, mám takový pocit. Nebo ne, vlastně tohle jsem vyhypoval. A tohle jsem nehypoval pak. A tohle dopadlo nakonec líp. I přes průměrný hodnocení, tak protože to byl sequel úspěšné hry. Pojďme udělat tady tohleto Game Report a budeme muset vyvinout nějakou novou, jednu z posledních her. Ježíš, další, to mě štvou ty konvence, tam nic z toho není pořádně. Kontrakty bych mohl dělat, ty jsem taky nedělal žádný pořádný kontrakty. Co tady máme? Find publishing deal, find contract work. Co tady kontrakty, ale jako opravdu, já potřebuji výdělky v řádu 100 tisíců milionů a tady jsou kontrakty, které mi nabízejí 19 tisíc. To už mi přijde trošku blbý. To nemá ani smysl tím ztrácet čas, jakože dobře, tak jich udělám třeba 5 a mám nějakých 100 tisíc, jo. Ale já nevím, to jako než udělám ten jeden kontrakt, tak mi... strhnou 100 000 za nájem, nebo 150, nebo kolik už to mám. To je prostě na prd, tohle z toho. Vygeneruj tu zprávu. Dělej. Tak. No, sci-fi akce, skvělá kombinace.
a story quest není důležitý, no, tak to jsem viděl. Takže develop new game, pick to pick, live, simulace, PC, bude se to jmenovat, jak se to bude, bude se jmenovat originálně život, třeba, bude to médium hra, bude pro všechny, když bych to mohl dát, a bude to pro všechny. Pick Engine, nejnovější, tvoje, ta, ale to, tohle video jsou je krátký, protože jak tak vidím, tak to mě zabije, tahle hra. Ach jo, no jasně. 275 tisíc. Tak, konvence. Můžu to nějak odkliknout? Nemůžu to odkliknout. Jo, já už na té konvenci mám život, jo. A to ještě ani nemám. Těch 100 tisíc se mohl dát aspoň naposled, když tady jsem. Dostal jsem se aspoň do 100? Nedostal. Ach jo. Tak jo. Tak jo. Branching story. Nepotřebujem. Simple cutscenes. Multiplayer. Ale jo, proč ne? Character progression. Určitě. Game tutorials, jasně. Engine. Story quest. Jasně. Gameplay necháme na maximum. Tohle necháme na maximum. Maria, už jsem zase zapomněl, kdo co na co je. Tohle asi ne. Design. Gameplay dělá design nebo tech? Asi tech, co? Design bude dělat tenhle Yoda. Tak to dáme takhle. To je taky... Prostě ona ta hra to neřekne, jo? Co je co? Která z těch položek je... Jako teoreticky na to logicky by se dalo přijít, jo? Ale... Přesto ta hra nemůže říct třeba. Lepší dialogy určitě. Artificial Intelligence, tak to vyvine doktor. To vyvinu já. Level design, to vyvine design a dialogy necháme na téhle pindě. Ach jo, level design. Artificial Intelligence. Takže dialogy jsou tak jako nepotřebný. Necháme to takhle. Hmm. 475 tisíc máme už jenom. Wow. Takže buď to bude úspěch, anebo jsme v háji. Day and night, jasně. Open world, jasně, jasně. Sound, proč ne? Sound bude dobrý. Tak. Grafika. Hele, dáme jí na to, jeho dáme na to a jeho dáme na to, tak. To by zas tak nějak mělo vyjít. 236 tisíc, ty bláho, já platím, já jsem si nevšiml, kolik platím za ten měsíc. Počkej, teďka to schválně uvidím. 139, wow, jsem na mizině. Příští měsíc jsem na mizině. Hele, 3DS. Ninvento GS. No, jasně. Nezajímá mě to. Konzole mě nezajímá. Jdete tam ještě ještě jeden. Tak. Ne, dít to háje s konzolema. Jasně, PS Vita, vole, PPS. Ne, vlastně to ještě nebyla Vita. To bylo, co to bylo? PSP, ne, nebo něco takovýho. PlayStation Portable. Jo, a to je PPS. Play System Port... Play Portable System. Jak se to jmenuje? Tak. Bude nějaký rekordy, rekordy v technologii, tak to bude technologicky rekordní. Tak. A 3D verze, 3D grafika verze 4, to už nevyužijeme. Teď zaplatíme naše poslední peníze, budeme potřebovat asi půjčku. Hele, nový recenze. Tam byla jednička, tam problikla. Oh, ty jedničky tam blikají, teda ne... Cože tr... A sakra. Tam, to vypadalo tak nadějně, tam blikaly ty desítky. A pak jako mezi jedničkou, desítkou, jedničkou. Wow, ok. Jasně, nechci.
jsme v mínusu. Prodává se to ale docela dobře. První týden, no, pak už to jde do háje. Takže budeme muset ještě vyvinout nějakou další hru třeba. Vezmeme kontrakty asi. Vezmeme ty kontrakty. Vezmeme tyhle ty ptákoviny. Všechny to uděláme rychle. A zatímco se to prodává, tak z toho budeme mít aspoň nějaký prachy. Tak, Bradyho pošleme na dovolenou. Další kontrakty, 20 000, jasně. Ona je na technologii, tak to je dobrý. A co ona dělá? To jsem failed? Jak to, že failed? Když jsem to stihl, jsem to viděl. Co ona se fláká, ta... Jo, ona je úplně... Aha, ona byla úplně unavená. Wow. Sakra. Zvládnem to ve dvou. To nezvládnem, co ve dvou. Tohle zvládnem ve dvou. To zvládnem bez problémů ve dvou. Jo, tak vydělali jsme na tom životu. Dobrý. Tak, to bylo úspěšný. Hele, vygeneruj to. 5. Wow. Nějak jdeme dolů s tím. Vyvin nějaký nový topic. City. Ona vůbec, já jsem myslel, to jsem si vůbec nevšiml, že ona je to, že ona je úplně v háji. Tak, až to vygenerujete, jo, Dreamcast, až to vygenerujete, tak complete it, uděláme SimCity. Uděláme život ve městě, jo. level design seems to be quite important. No, teď jsem měl na maximum level design. Ty vole, to mě štve. Quite important a mám to na maximum. A je mi to k ničemu. Život ve městě. Medium. Pro všechny. Pick topic. City. Žánr. Strategie. Platforma. PCčko. Engine. 3.1. Nazdar. Všechno na maximum. Tak. Zajímavý, že já na dovolenou jezdit nepotřebuju. Jako já, jako doktor Z. To je zajímavý. Charakter progression tam být nemusí teda, ale si myslím. Story quest asi taky ne, že jo? To stačí na minimum. Engine a gameplay asi jo. Engine asi nemusí být úplně na max, ne? Si myslím. Tak uvidíme. Tam nemám žádný nápovědy zatím, to je zajímavý. Co to je? Jo, zase interview. Tak jo. Jaké jsou naše? Jaké jsou naše to? Očekávání. Vyhypujeme to. Nemáte záč. Tak. Dialogy. Tam nejsou třeba vůbec žádný dialogy v té hře. Že jo? Umělá inteligence a level design jsou důležitý, jak to dáme na maximum. Dialogy jsou k ničemu. Dás je Dreamcast. Hype je teda pěkně velký už. A grafika jako ta zas tak třeba není. Sound si dáme podobně, ale world design bude na max. Day Night Cycle, jasně, open world, jasně, tak to dáme takhle. No, rekordy žádný, ne, teda... si nedáme. Zase, tyhle. Už jsme zase na mizině. My jdeme fakt od hry ke hře. To je hrozný. Co to je za propozici? Dešifrovat.
Jasně, já nemám na to prachy. If you system of competitors, nechci. Já to říct. Tak šup. Dobrý, konec. Rekord? Není žádný rekord, ach jo. Achievements a minigames. Jo, vyhráli jsme. Ještě by to chtěl microtransaction a budou z nás milionáři. Odeukneme microtransactions a budeme za vodou. Tak schválně. Tak šup. Zase, tyhle, průměr. Dělám něco hrozně špatně v téhle hře a neuvěřitelně mi to štve. Sakra. Ale jsem moc línej na to, abych si někde googloval, co dělám špatně. Ale třeba jak jsem to vyhypoval, tak se to bude prodávat. Hele, přes 100 000 musím dát už. Dělej. Když udělám přes milion, tak uděláme... 106 000, paráda. Když udělám přes milion na tržbách, tak uděláme ještě jednu hru. Bude pokračování nějakého staršího dílu, jaký klasiky úplně, fakt, co jsme dělali na začátku. A tím to asi uzavřeme. Tady nemá cedu, to už je. A furt jsme se nedostali do stovky, ty bláho, ach jo. No, prodeje jsou horší než u života, to je škoda. Ale... Gamelink už není podporovaný, jasně. No dobrý, tak jsme to vyhypovali asi moc, no. No jasně. Chápu, vyhypovali jsme to a... Ty uděláš Prison. Ty uděláš Martial Arts. To už je vlastně jedno, budem pak dělat nějak... Wow, tenhle týden byl teda slabý, ty bláho, to se mi ještě nestalo. To je špatný. To je hodně špatný. Generate game report. Dělej. Kontrakt. Vy udělejte tenhle kontrakt, aspoň něco děláte. Dělejte. Tak šup, kuda. Graphics seems not to be very important. Develop new game. Tak. Ne, develop sequel. Tak, develop sequel. A jdeme úplně na začátek. Šup. Šup. Úplně, co jsme dělali jako první hry. Myslím, že tohle by bylo ideální. Tohle by bylo asi ideální zakončení. Kde je původní kopka? Tady. Sequel k původní kopce. Nebo sequel k sequelu. Kolik jsme udělali kobek? 3, 4? Kde je trojka? Tady je dvojka, tady není trojka. tak bude kopka 3, bude to prequel k sequelu a sequel k prequelům. To je trošku zamotaný, no. Tak jo, tak uděláme sequel původní kopky a bude to kopka 5. Bude to kopka V, aby jsme se odlišili, jakože to je v nový době a kde si cosi, tak to bude takhle. Kopka... Kobák, vole, kobák. Kopka V, bude to médium a bude to pro Major. Bude to jen pro Raspberry Engine, RPG, platforma, PC, Pick Engine, nejnovější. My se na tom zrujnujeme, takže proč ne. Jo, a tady s tvorbou poslední naší hry se s vámi pomalu, ale jistě asi budu loučit. Character progression tam dáme, branching story tam dáme, všechno tam dáme, budeme v mínusu totálně. Protože tohle bude naše poslední hra, tak jako tak, ať už uspěje, nebo neuspěje, ať už na ní zbohatneme, nebo
nás vyhodí a budeme žít pod mostem, tak to bude závěr. Kolik to mělo dílů? 10, co? Desetidílný série Game Dev Tycoon. Já bych spíš vyhodil, takhle bych to udělal, asi spíš, co? Asi jo, dáme to takhle. Kdyby to mělo aspoň trošku nadprůměrný hodnocení, byl bych rád. A milion a čtvrt, no, to se dá, jako nebylo to nejhorší. Nějaký pocit, že začíná zase zlobit nahrávání. Uvidíme. Rychle to dokončíme. Tak. Možná dáme rekord v designu. Já doufám, že 571 peněz. Sakra. Tak to odbagujte, dokončíme. Už jsme těžce v mínusu. Tak, finish. Máme rekord? Máme rekord. Aspoň na závěr máme rekord. Paráda. Tak, fuj, hoši, můžete si oddychnout. Hoši a děvče. Protože to je naše poslední hra, kterou jsme udělali. Recenze jsou tady. A je to devítka! Jo! A druhá devítka! Jo! A dělej, třetí devítka, ty šmejde. A k desítka, vyrovnej to. Parchante, devítka. Tak to vypadá, že v Game Dev Tycoon se naučil dělat jenom jedny hry a to bylo Dungeon RPGčko. A ještě ne vždycky, protože první díl byl super, druhý díl stál za prd a pak už to taky stál za prd a tenhle teda se povedl. Takže, wow, ty prodeje. Ale jenom rank 8 teda, no, nakonec. Nakonec rank 8, ale vydělali jsme na to, na tom teda hezký prachy. Wow. Kopka 5. Best game ever. To je krásný zakončení. Já myslím, že lepší závěr jsme si brát přát nemohli. Já jenom doufám, že se to nahrálo, protože pokud se to nenahrálo, tak to budu asi muset hrát znova, nebo já nevím. Ale teda paráda, no, takže ty bláho, ty prachy. Už jsou, jak jsou z toho úplně hnedka unavený, to jo. Jo, vygenerujem zprávu, ještě teda asi 8,75, stejně jako první díl. To je krásný. Tak jo. Tímhle fakt asi mým největším úspěchem teďka multiplatform, nádhera. V Game Dev Tycoon já se s vámi loučím se i s tímhle let's playem, protože víc videí už dělat nebudu. Takže vám všem, kteří jste na Game Dev Tycoon, na let's play z Game Dev Tycoon koukali, tak vám všem děkuji. Děkuji, že jste sledovali tahle videa. A uvidíme se zase příště u nějakého dalšího let's play, protože těch her tady, které čekají na nějakou sérii, tak těch tady mám docela dost. Ani nevím pořádně, kterou hrát jako první. A něco vyberu a uvidíme se u toho. Takže jo, 5,5 bilionů. Wow. Tak se mějte. Čau.